Já jsem Tom a já jsem tady z Monosystems a taky jsem se upsal, že budu přednášet. A chtěl bych vám dneska něco říct o Gatsby. A byla to taková základní přednáška, svý představení. Tak mě zajímalo, kdo ten už to zná, Gatsbyho. A mohli se třeba postavit, aby jsme nezvedali ruce jako lidský. Super, tak to nebude moc opakování a můžu začít. Tak vlastně mám připravené to představení a potom i nějaké ukázky třeba, nebo i důvody, proč Gatsby ho použít. A vlastně Gatsby je takový nový buzzword, nebo docela nový. První verze toho nástroje byla v roce 2017, což je docela nedávno. A už je docela používaný. Když se podíváme na třeba na statistiky z GitHubu, tak poměrně dost do věcí. A už jsou dokonce i dokumentace v některých třeba Reactu nebo blog Dana Abramova přímo Gatsby. A dokonce mají i React přímo v Gitu, takže se můžete podívat, jak to mají dělané. Takže je to docela známá věc. Gatsby je vlastně generátor statických stránek a plus ještě nějaké drobnosti. A generátor statických stránek používáme ve chvíli, kdy známe celý obsah doby buildu a tím pádem můžeme předgenerovat. A v tom případě není potřeba webový server, takže nepotřebujeme žádný PHP, žádný další věci a můžeme to docela levně hostovat. Jo, a tím pádem je to vhodné například na klasické webové prezentace nebo na weby. Je to dobrý třeba i na blogy, protože ve chvíli, kdy do webu předávám jeden článek denně, jo, tak nebo víc nikdo nepíše, tak můžeme reálně ten web přegenerovat. Jo, není problém. Na co to třeba není úplně vhodné, jsou typické e-shopy, protože je tam spoustu dynamických věcí a potřebuji hodně rychle updatovat data a není reálně to přegenerovat typicky. A samotný Gatsby, to je přímo z její dokumentace, je se o statickém generátoru liší ve dvou hlavních věcech. A to první je, že ten jazyk, ve kterém se píše, je React. Proto vlastně jsme tady dneska, že jo. A to nám dává určité možnosti, například to, že to negeneruje jenom statický HTML, ale i celou aplikaci. A tím pádem můžeme předgenerovat první render a zbytek pak už může fungovat úplně normálně jako aplikace. Další rozdíl oproti ostatním statickým generátorům je, že si to získávání dat v době buildu má zapouzřený pomocí grafické vrstvy. To je v době buildu, to znamená, že není to žádný Apollo nebo takhle. To je prostě v době buildu. A pokud bychom chtěli použít nějaký normální GraphQL v aplikaci, tak se musíme dát vlastní jako vždycky. A to, že to je zapouzřený GraphQL, pak se s tím teď pracuje. Když jsme třeba změnili data source z nějakého souboru v Gitu na nějaký CMS, tak nemusím prolítat všechny soubory a tam to měnit. Takže takrát změním dotaz, nebo ani ten dotaz nemusím změnit a je to samo. To znamená, že Gatsby oproti ostatním statickým generátorům je vhodný ještě třeba na nějaký web s dynamickými prvky, kdy mám web a na nějaký modál, který se tam zobrazí, nemusím používat žádný jQuery, nemusím tam mít nějaké další jazyky, a prostě normálně s Reactem tam hodím tlačítko, use state, modál a mám ho tam. A s tím, že to zachová všechny vlastnosti nějakých webů na SEO a tak. Pak se dá ještě použít na něco, čemu říkají v dokumentaci Gatsby hybridní aplikace, a to je v podstatě nějaká kombinace webu a klasického SPAčka, kdy část webu je web a část webu je SPAčko. O tom pak ještě budu mluvit dál, mám nějaké vlastní zkušenosti s tím. Tak a teď hlavně, proč bychom měli Gatsby použít. Tak má to všechny výhody generátorů statických stránek, jak jsme se bavili. Ale hlavně kvůli Reactu, že? Protože React všichni máme rádi, teda minimálně já. A to má za následek, že když máme třeba agenturu, která dělá, nebo firmu, která dělá v Reactu aplikace, tak najednou může dělat i weby. To znamená, že i ta firma může nabízet weby a je to další nějaký business case. To je třeba náš case, protože my děláme aplikace v Reactu a najednou můžeme dělat weby. Samozřejmě musí být dobrý. Jo. Pak je taky super use case, když máme aplikaci, zase jako jsme měli my, která má vlastní komponenty udělaný. A teď se zákazník rozhodne, že by chtěl nějaký ty aplikace stránky třeba o nás nebo s kontaktem. A to znamená použít si nějaký PHP nebo něco takového, nastylovat to znovu, dát tam třeba nějaký jQuery. Ale s Gatsbym ty stránky můžeme udělat za použití těch komponent. Prostě akorát se importnu a vygeneruje se první render, je to nastylovaný a
nemusím nic řešit. Takže si přijdete a no, tak máme to za 2 MB hotový stránky s kontaktama. OK, ušlo. Tak, jako další super věc je, že celý Gatsby je dělaný tak, aby byl velice výkonný. Že má spoustu věcí přímo dělaných, například, že code splitu je tam nastavený vlastní webpack a lazeloaduje jednotlivé stránky. Jo. Má tam i dokonce i prefetch, že když najdu myší na odkaz, tak on načte, mezi tím, než kliknu na tu stránku na pozadí a pak jenom překlikne. Jo. Že to jsou super věci. A jako hlavní další výhoda je, že jako ten vývoj v tom jde strašně rychle. Jo. To znamená, že když Gatsby ho neznáte, tak si jenom čekatnete a během pár věcí tak minut můžete mít web úplně v pohodě nějakým hostingu. Tak, a tady už jsou nějaký příklady, jsou vidět, nelezkne se to moc. Úplně jakoby základní příklad toho, kde jsme pracovat. Tady to je příklad úplně nejzákladnější stránky, která funguje v podstatě HTML. I když byste nechtěli používat React, tak můžete použít Gatsby jenom za HTML, obalíte ho nějakou funkcí, jakože Reactem a píšete jenom HTML. Jo. Importujete si styly, tam napíšete pár klas a všechno funguje. Jo. To není nic, co by se nedalo použít. Většinou ale budete chtít použít ten Gatsby s nějakýma komponentama Reactima, protože nechceme se opakovat furt HTML kód, všechny klasy, tak se pouzdříme ty komponenty do nějakých aspoň základních Reactích komponent. A případně přidáme nějaké chování, třeba tady vidíme nějaký button s tím on-clickem našeho modál, zase vyrendruje to na prvním render tu stránku a pak akorát kliknu a zobrazí se modál, který samozřejmě není věc v sebe. Ale to by ho taky moc neodlišovalo od ostatních generátorů statických stránek. Co ho odlišuje, je ta grafika vrstva. To je tam ta zvýrazněná dole. Vlastně, když nechce mít naprasený všechny data přímo v Gatsby, přímo v těch stránkách komponentách, tak si můžeme dotáhnout z několika zdrojů, třeba z file systému nebo z CMSka. A na to právě slouží ta dolní vrstva GraphQL, kdy si akorát napíšu dotaz, který mi nějakým způsobem Gatsby poskytne a ty data se tam dostanou. A ty dotazy pak můžu normálně v klasický GraphQL konzoli hledat nebo sestavovat. Jo? To klasický GraphQL server poskytují nějaká grafika konzole a tam si to vyzkouším, pak tam do komponent do stránky a mám tam data. Pak ještě tam můžou být takový složitější, úzkej si například stránky nějakých článků. Jo, že když bychom měli třeba 50 článků na blogu, tak nechcem psát 50 stránek manuálních. To se dělá tak, že si udělám templateu, která mi podle nějakého parametru, třeba tomu řádku 8, vytáhne jaký dotaz obsah souboru nebo obsah nějakého CMS endpointu. Dám si to do komponenty a v takovém případě pak akorát musím těch 50 stránek vygenerovat zase z nějakého zdroje. Třeba můžu použít ze soubory se složky nebo z nějakého CMS get all a na každý vygenerovat z té šablony tu stránku. Co je ještě na Gatsby super, je to jedna věc, to je práce s obrázkama. Typicky, když děláme nějaké weby nebo nějaké blogy, tak hodně s těmi obrázkami pracujeme. Děláme nějaké náhledy, děláme nějaké manipulace, nějaké lazy načítání. A to všechno se Gatsby dělá strašně jednoduše. Jo, že vytáhnu si dole nějaký obrázek z file systému, udělám si nějaké transformace a pak komponentou image z Gatsby ho dám do stránky a všechno funguje. Má to spoustu možností a jedna z těch dobrých je lazy loading. Takže umí to i klasický Google efekt, můj pěkný jazyk. Ale nejvíc se mi tam líbila stejně SVG tracing, kdy vlastně se inlinuje SVG, což je docela malý a až na pozadí se dotáhne obrázek a má takovýhle super efekt. Tak, další práce s Gatsbym většinou obnáší nějaký prohrabování se v pluginech. Většina těch věcí je právě v těch pluginech a nemusím si je psát sám. Jsou tam pluginy například pro ten celý systém, kdy můžu věci dělat třeba z OHL systému nebo z nějakých CMS typu Contentful nebo WordPress. A pak ty data nějak transformuju. Třeba, já nevím, jak je tam Markdown nebo nějaký JSON nebo YAML. Prostě v různých formátech. Pak to má taky spoustu ostatních pluginů, nejenom datových.
pluginy typu, které předávají nějakou funkcionalitu do stránky, například komponenty pro helmet, nebo to je ten zmíněný Gatsby Image. Další věci, které předávají celou stránku, funkcionalitu, například sitemapy, nějaký manifesty, dokonce offline funkcionality, že během pár minut máte nějaký TVAčko. Mělo by to podporovat i AMP stránky, ale to jsem neskoušel, jen píšou, že to umí. A nebo pak můžete psát i ve stát komponentách, nebo TypeScriptu, nebo SASu. Má to spoustu, tohle jsou jenom prvních pár X pluginů s pár tisíc stažení, takže můžete se jako dívat i spoustu. Tak, a to už jsme zkušenosti, kdy jsem použil vlastně Gatsby na nějakou webovou prezentaci a bylo to vlastně strašně super. Bylo to všechno, co jsem jako programátor chtěl. Znovu použitelný celky, byly jednoduchý, kosmizovatelný. Vlastně během chvilky jsem to měl na hostingu. Data jsem měl pěkně v Gitu, mohl jsem si upravovat v JSONech, v YAMLech. I ten Gatsby image byl super. Ale byla tam taková jedna věc. Věc. Kdy ta stránka byla pro vlastně neajťáka. A já jsem chtěl, aby ta administrace pro neajťáka fungovala. A to při zachování dat v Gitu úplně nešlo. Respektive existuje něco, co se jmenuje Netlify CMS, který umožňuje vygenerovat administraci z nějakého config fileu. Umožní vygenerovat administraci z nějakými fieldy, jak vidíme tam dole. Ale speciální na něm je, že potom ty soubory vlastně dá zpátky do Gitu. My dáme přístup do Gitu. A ukázalo se, že nějak to zkombinovat s těma administracema ze vším pro toho uživatele, který není ajťák, nebylo úplně ončo. Takže kdyby dělal zase web pro nejeťáka, Gatsby jim asi vypoužil nějaký hrdle CMS a tam to bude pochopitelnější pro toho člověka. Další, kde jsem to použil, byla takzvaná hybridní aplikace. A to se vlastně jedná o to, že máme několik route, třeba kontakt, about nebo takhle. A pak jedna routa je speciální v tom, že pro Gatsby je to černý box a zbytek obstarává router nějaký naší vlastní SPčkový aplikace. Například ten login nebo product list a tak dále. A tady to se ukázalo, že dost záleží asi na scale toho, co chcete dělat, protože furt platí to, že jsem to spoustu pluginů byl out of the box, ty public stránky byly jednoduchý a tak dále. Ale pak zkombinovat tu SPčku aplikaci s nějakým Reduxem nebo Sagama, který normálně aplikací používáme, a ještě k tomu, aby to by bylo prerenderovali například login stránku s nějakým kritikovým obsahem, nebylo úplně ončo. Internacionalizace taky nebylo úplně ončo, protože jsme vlastně chtěli jsme verzi pro slovenskou a českou stránku sajtu a moc to nešlo. No. Takže pořád si nejsem jistý, jestli bych ho použil, ale pravděpodobně bych chtěl víc kontroly příště, takže nějaký Next.js nebo Render plugin bych možná použil a zase bych musel psát ty věci jako PVAčko sám, takže dost záleží. A pak už tam připravený nějaký jenom malý tričky, který jsem použil. Například ve firmě typicky používáme do webpacku Circular Dependency plugin, protože cirkulární závislosti nemá nikdo rád. Že? A tento plugin to umožňuje hlídat. Akorát dělá Gatsby problémy. A problém je proto, že ty cirkulární závislosti byly v jeho cache. To je ta složka .cache. A takovým tričkem se to dá potom ta cache obejít, že vlastně vyfiltrujeme všechny záznamy, které v sobě obsahují .cache a už to funguje úplně super. Další vtipný věc byla, že jak jsem zmiňoval, že Gatsby dokáže preloadovat stránky, když nejdu myší. Já jsem měl pro mobil stránku, kde jsem chtěl, aby po kliku nebo po touchi proběhla 500 milisekund nějaká animace a pak až se přesměroval. A přišlo mi hloupý, že těch 500 milisekund nevyužít na to, aby se už nepředačítalo něco na pozadí. A tak jsem se pohrabal trochu Gatsby a zjistil jsem, že expouzuje nějaký objekt plnočka loader, asi změním další verzi, kdo ví. A to už můžu pustit rovnou a on to na pozadí taky načítá. Takže to bylo takový příjemný, když malinkatý vylepšení. A poslední věc je, že když jsme Gatsby používali s nějakýma komponentama na základě Bootstrapu, tak on si myslel, že celých 400 kilobajtů Bootstrapu jsou kritický styly a inline-ovali, což není úplně ideální. A tak jsme nějakým malým klíčkem někde dokumentace Gatsbyho nebo spíš nějakým GitHub issue jsme ho se to změnili tak, aby tam byl klasický link místo těch inline stylů. Tak a to je za mě všechno. Doufám, že jsem to pěkně představil a kdybyste chtěli prezentace na internetu, na té adrese a bylo to vytvořené pomocí Reveal.js. Tak jo, děkuji za pozornost.